Gräsche Gardinen. Příští stanice, Můstek, přestup na linku A. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, náměstí Republiky, přestup na Lidlis a další vlakové spoje. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Národní třída. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Karlovo náměstí.
Přestupujeme na druhou přestupnou cestu.